Patrik Suchánek bude hodnotit druhé utkání Bolky na Škoenergo Cupu 2021, tentokrát proti českému národnímu týmu do 19 let, ale stejný výsledek jako den dříve. Prohra 4-5, tak jak si dnešní utkání viděl? Tak je to tak, je to prohra. Bohužel jsme nestoupili do toho zápasu nějak extrémně dobře. My trošku, i když jsme potom jako srovnali, ale kluci z repre hráli dobře. Hrajou rychlý florbal a udělali jsme pár chyb, za které nás potrestali, a my jsme měli některé docela dost šancí, a které jsme zase neproměnili, a bohužel jsme prohráli. Souhlasíš, že je na vaší hře znát, že máte v týmu hodně nováčků, zvykáte si na nové vazby, chce to trpělivost? Jo, je to začátek vlastně naší přípravy, měli jsme pár tréninků jak kdyby v hale s hokejkama. A furt se tam zatím hledáme a hledá se tam ta chemie, a já myslím, že postupem času, jak ta příprava bude vrcholit a bude se blížit ten začátek sezóny, tak to bude lepší. Víc než 2/3 jsi byl jediným střelcem Bolky. Netížilo tě to, že to je všechno na tobě? Ani ne, jako cítil jsem se docela dobře ten zápas, takže jsem rád, že mi to tam napadalo. Těch tréninků s hokejkou se neměl tolik, tak jsem aspoň za to rád, ale bohužel jsme prohráli, což mě mrzí. Zajímavá konfrontace vás čeká v sobotu proti švýcarským mistrům Florbal Kény, tak co od tohoto utkání očekáváš? Tak určitě to bude těžké, těžké utkání pro nás, a zároveň je potom máme na poháru mistrů, takže to bude pro nás důležitá příprava, takže jenom se připravit na ně a z toho zápasu si potom vzít nějaký rozbor do videa a potom se připravit na leden. Díky za odpověď. Jo, díky.